Nevšední nález souboru kovových mincí se archeologům podařil ve zřícenině středověkého hradu v Brandýse nad Orlicí. O téměř neprobádanou památku se stará místní občanské sdružení, které usiluje o její záchranu. Nálezy jsou pro združení impulzem k další obnově hradu. Objevem archeologa Davida Vícha je první výraznější mincovní soubor z hradní architektury v Pardubickém kraji. Odborníci nečekali, že by tu středověké předměty mohly odolat nájezdům hledačů pokladů. Na těch mincí je zajímavé to, že se nejenom dají poměrně přesně datovat, ale dá se poměrně přesně určit místo vzniku a dají se sledovat i tyto vztahy. Mince byly nalezeny v rozvalinách, o které se už sedmým rokem stará Združení za záchranu hradu. Jeho členové vykáceli náletové křoviny, vybudovali přístupovou cestu, připravují výdřevu zachovaných klenek. Náklady pokrývají jen ze sponzorských darů. Je to tady dost velký, dvě předhradí má hrad a samotný palác. No a vidíme tu práci, jak je to rozlehlý na několik desetiletí. Združení s pomocí odborníků vypracovalo koncepci, která určuje další postup, jak hrad zachovat pro budoucí generace. Koncepci nyní předá brandýské radnici, která má památku ve správě. Je opravdu ta potřeba postupovat co nejrychleji, poněvadž, Každým rokem opravdu některé prvky mizí. My si tím prošli objevené mince, které obsahují i peníze selvem z doby Václava IV. či ražbu z doby Marka Běte Jošta odborným zkoumáním a restaurováním. Mince, mince jsou v majetku Pardubického kraje, budou uložené a součástí sbírek regionálního muzea Vysoké mítě. Archeologický nález by mohl být v budoucnu součástí nové expozice v Brandýse nad Orlicí, zaměřené přímo na historii památky. Združení na hradě provozuje i průvodcovskou službu. Soukromé výpravy tu ale každý podniká na vlastní nebezpečí.